To si dal za návnadu. To je tak. To je zakolený trošku, je to trošku zabahněný, co? Ty jsi hra Hello is Gentleman. Ty nahráváš, jo? Hello is Gentleman, jo? Já ti doporučuji dát to, no ne, třeba něco malýho, žlutýho, kukuřičku malou, malý háčky. Ty mě ukáž, já nahazu z nějakého debilního místa, tak co to je? Čus, čus. Máš taky stan, jo? Ty vole, počkej, já jsem to zapomněl už, takže sleduj. Bedálavá. Ty jsi koupil stan od minule, koukám. To jsem měl už. To už jsem měl, člověče. Do slunce, koukám, že jsi dostal. Taky penízky, vej. Proč to nemůžu položit, ty vole? Jsi se mi rozděl sumé za ty zátoky, já tady vytáhnu čudlo. No to... Počkej, ty vole, co je to blbo, zle, já nevím. To je nejhorší trápení s čudlama, když vám zajíždí, dáme sumé za zátoky, ty vole. Vole, já te, co to mám za prd, ty na plavačku nebo co, ty vole? Proč to nemůžu no, dát? No, jdi tam zpátky normálně. Ty vole, kurva. Potřebuji vzít ten druhý prout už. No pojď. Ježiš, ten zajíždí. Ne, tak to je dobrý. Tak mi to pustil. Díky. Prdele. Vole, já nevím, jak to... A, počkej. Dám jinak, vole. Co to máme tam vůbec? Ty vole, já jsem zmatenej. Tak ještě jednou. Dvojháček. Chleba. Kukuřici. A to je šestka, jo? Dobrý. Jo. Prdele, to je nahazování, vole. No, to dobrý. A ta jednička, co to mělo znamenat, vole, ten prd nejde nahodit, vole. Co pak nahodit jde, ale nejde položit na vidličku. A ten jsem to nahodil přes sebe. No. Už to bere. To je za prasáčka malinkýho. Už to tam peru. Kolik máš? 6 kilo, jo? Ty vole, další, už to tam zučí, ty vole. Ty vole, mi to pustil, jo, to je zmrt. Pardon, kunda. El kunda, no. Ty vole, ten se pere tady ten, ty vole. Že ty tam jsi místo toho a on tam dělá bordel, no. On furt tam něco tahá, nějaký šmudly. Hele, šmocky. Ty tam, ty vole, tam jsou... A ty vám se dá. Ty peká, no. Kameram. Ty kravo, dělej. Chudák, ty vole, tam to pípá, ty vole. Ale už tě posílám. Ten se chytil, ty vole. Už tě fotím, vole, Váňovi. Na Mlesku. Ty vole. Jeden prd vláčel. Jeden na těžko, na položenou. Už ti dali židli, jo, jsi skoupil. Ty vole, doufám, ty vole, protože to bylo hrozný, vole, furt. Bazarku, koukám, furt na svých, ty vole.
To je ta kempingová, ne? Z kempu. No, z kempu, taková ta s těma perkama. Mhm. Koukám, prostě vám. Skřípneš prdel vždycky do ní, když si sedne, tak si... Ty fleky jim sníš. No, jasně no, jasně. Poblitá, prostě od piva. Od piva, prostě už... Ne vůbec. Jsem to vysral, jo. To je jasný. Ale to veme déšť. Tyve, co to bylo tady to, vole? Mě to vrtilo. To znám. To znám. To je 7, ty vole, 7,5, pěkné, ty vole. Karp. Pěkný karp, to náhodou. Já tady musím zakouzlit s ničím, ty vole. To ne. No velký kusy, ale tam ty tvoje potence, ty vole. Starověka jde. Ty to máš chleba? Ne, ježišmane. Co jsi tam dal? Chleba? Kukuřici jsem dal. To je co světlýho, veď, aby to bylo vidět týdně. Ty vole, ale nahozovat tak moc neumím, no. Tak pojď ty vole. Teď ti dám, teď ti dám. Mám vyšura, ty vole. Nějakou pěknou rybičkou, hele. Trošku prověšený. No ne, ty vole. Mám to prověšený, ty vole. Ty vole, ale koukám, ty vole. Vedu. Asi to tak má být. Ty vole. Já tady jdu, vole. Velkýho kapra, ty vole. Myslím si, že jsem pán. Dej mu prostor chvilku, kdy hry. Se omlouvám, ty vole. Jsem takový. ty vole. Ježíš, ten je velký. No, to je rů. Jak malýho. Ukazoval jsem to Eldovi, říkal, že by taky zachytal, no, jenže ten se nepřipojí. Star, když internet tančí. Tyhle, to je velká ryba, co to je? To bude rocket, podle mě decejn, ale velký, ale říkám, ne kapr. Co to mělo být, co to mělo být, vole? Co mám dělat, ty ve? Tak. No tak pojďte. Čumím dáme na pána. Vedle, souseda, vole. Kukuřičku, jo? Tak kukuřičku tu tam sázíš. Různě zkouším. Prázuju. To čudli, ale. Ne, vole, nechce se jí. Kolik je? 9. To blbneš, pojď. Potřeba bych, aby sprchlo. Jeme, ty mi to tam plašíš, ty. Co tam děláš? Co tam děláš? Máš se rybu, jo. Vánoční kapra. Pětikilovky. Už mi to tady vole hvízdá, kurni. Ty vole. Jsem ti poradil, vej. Taky já jsem. Ani jsem to nedal. Ty vole. Aby to bylo spravedlivý. No počkej, tady něco nehraje, Takže to povolím, to brzdu, ty vole. Tak, to bude větší úlovek, tohle to. Ajajajaj, už se vzdaluje. Tak pojď. Tak pojď, v tuňce, ty vole. Ten bude, ty vole. Na to si počkej. Ty vole, jak mi brní ten joypad. Počkej, kam jdeš, pojď. Jo, dobrý, zase, nevzdal to.
Tejme, bojuje ho, bojuje. Já koukám, co to bylo. Pěkný, pěkný, ty velisáček. Pěkný, kolik? 9,21. To jo. Ty krávo, jak mi to tady vele. Cinka. Já nic. Na lustřel se velký háčky, ne? To je trojka. Oh, pěkně nahozený. Dvojka. Ty vole, tam to skáče, ty vole, jaká to tam prdno. To je daleko, je, ale nechám to tam, ty vole. Zajímavý. Tak pojď. Trošku přes sebe, tady tam mám křižáky, ty vole, potřeboval bych ty pro ty přeskládat, no ale. Seru na to. A, už ti to tam píská. Ty vole, no jo. Židlička ty venová, pěkný ty, já jsem se zmohl. Čím to krmím dneska? A je, není potřeba. Nevím, co mám dělá, dobrý, ok, jdeme na to. Co to je za čudličku? Čudlinka. Mně se to seklo, já se poseru. Ne, tak.